Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Analytická geometrie, kuželosečky, digitální učební materiál TU27. Elipsa. Středová rovnice elipsy má tvar x minus m na druhou děleno a na druhou plus y minus n na druhou děleno b na druhou rovná se 1, kde m, n jsou souřadnice středu a a je délka hlavní poloosy a b vedlejší poloosy. Příklad 1. Určete střed elipsy, délku hlavní a vedlejší poloosy, excentricitu, souřadnice hlavních vrcholů. Elipsa je dána rovnicí x minus 1 na druhou děleno 1 plus y plus 1 na druhou děleno 25 rovná se 1. Střed elipsy má souřadnice 1 minus 1, a elipsa má hlavní osu rovnoběžnou s osou y. Délku vedlejší poloosy B určíme z B na druhou rovná se 1, odtud B rovná se 1. Délka hlavní poloosy A na druhou rovná se 25, odtud A rovná se 5. Excentricita E je A na druhou minus B na druhou pod odmocninou, tedy 25 minus 1 pod odmocninou je 2 krát odmocnina z 6. Ohnisko E má souřadnice 1 minus 1 plus E, což je 1, a minus 1 plus 2 krát odmocnina ze 6. Ohnisko F má souřadnice 1 a minus 1 minus E, tedy 1, a minus 1 minus 2 krát odmocnina ze 6. Souřadnice vrcholu jsou A má souřadnice 1 minus 1 minus A, tedy 1, minus 1 minus 5, tedy 1 minus 6. B má souřadnice 1 minus 1 plus A, tedy 1 minus 1 plus 5, což je 1, 4. C má souřadnice 1 minus B minus 1, dosadíme 1 minus 1 minus 1, tedy C má souřadnice 0 minus 1. D má souřadnice 1 plus B minus 1, tedy 1 plus 1 minus 1, tedy 2 minus 1. Příklad 2. Určete střed elipsy, délku hlavní a vedlejší poloosy a excentricitu. Elipsa má rovnici 9x na druhou plus 25y na druhou minus 54x minus 100y minus 44 rovná se 0. Rovnici elipsy upravíme na středový tvar. Proměnné x dáme k sobě, proměnné y také. U x vytkneme devítku a dostaneme x na druhou minus 6x. Abychom mohli použít rozložený vzorec a plus b na druhou, přidáme 9 a protože je před závorkou také 9, musíme odečíst 9 krát 9. Obdobně u y. Vytkneme 25, zůstane y na druhou minus 4y. Do vzorce potřebujeme doplnit 4, před závorkou je 25, takže ubereme 25 krát 4 a minus 44 opíšeme. První závorku můžeme upravit podle vzorce na x minus 3 na druhou, druhou závorku na y minus 2 na druhou. Celou rovnici vydělíme 225 a dostaneme x minus 3 na druhou děleno 25 plus y minus 2 na druhou děleno 9 rovná se 1.
Odtud jsou souřadnice středu 3,2. Délka hlavní poloosy je odmocněna z 25, tedy 5. Délka vedlejší poloosy je odmocněna z 9, tedy 3. A excentricita E se rovná A na druhou minus B na druhou pod odmocninou 25 minus 9 pod odmocninou rovná se 4. Příklad 3. Určete vzájemnou polohu přímky P a elipsy E. Za A. Přímka má rovnici 3x minus 4y minus 3 rovná se 0 a elipsa 3x na druhou plus 5y na druhou rovná se 12. Vyřešíme soustavu dvou rovnic, kde první rovnice je rovnice přímky a druhá rovnice je rovnice elipsy. Z první rovnice vyjádříme x. To se rovná 4 třetiny y plus 1 a dosadíme do rovnice elipsy. 3 krát 4 třetiny y plus 1 na druhou plus 5y na druhou rovná se 12. Upravíme podle vzorce a máme 3 krát 16 devítin y na druhou plus 8 třetin y plus 1 plus 5y na druhou rovná se 12. Upravíme a dostaneme kvadratickou rovnici 31y na druhou plus 24y minus 27 rovná se 0. Určíme diskriminant b na druhou minus 4ac, 24 na druhou plus 4 krát 31 krát 27 rovná se 3924. Diskriminant je kladný, rovnice má dva kořeny a přímka má s elipsou dva společné body a je sečnou. Zadání B. Přímka má rovnici 5x plus y minus 20 rovná se 0 a elipsa rovnici 25x na druhou plus 3y na druhou rovná se 300. Opět vyřešíme soustavu dvou rovnic. Z rovnice přímky vyjádříme y. Y rovná se 20 minus 5x a dosadíme do rovnice elipsy 25x na druhou plus 3y na druhou rovná se 300. Dostaneme 25x na druhou plus 3 krát závorka 20 minus 5x na druhou minus 300 rovná se 0. Upravíme závorku podle vzorce. 25x na druhou plus 3 krát 400 minus 200x plus 25x na druhou minus 300 rovná se 0. A po úpravách dostaneme x na druhou minus 6x plus 9 rovná se 0. Diskriminant je minus 6 na druhou minus 4 krát 1 krát 9 rovná se 0. Kvadratická rovnice má jeden kořen, tedy existuje jeden společný bod přímky a elipsy a přímka je tečnou. Zadání C. Přímka má rovnici x plus 2y minus 15 rovná se 0 a elipsa 3x na druhou plus 2y na druhou rovná se 84. Z první rovnice vyjádříme x. X se rovná 15 minus 2y a dosadíme do rovnice elipsy. 3x na druhou plus 2y na druhou rovná se 84. 3 krát 15 minus 2y, to celé na druhou, plus 2y na druhou minus 84 rovná se 0. Upravíme 3 krát 225 minus 60y plus 4y na druhou plus 2y na druhou minus 84 rovná se 0. Dále upravíme 14y na druhou minus 180y plus 591 rovná se 0. Vypočítáme diskriminant
Minus 180 na druhou, minus 4 krát 14 krát 591 rovná se minus 696. Diskriminant je záporný, elipsa nemá s přímkou žádný společný bod. Příklad 4. Napište rovnici tečny elipsy E v bodě T 1, 3. X minus 1 na druhou děleno 1 plus Y plus 2 na druhou děleno 25 rovná se 1. Rovnice tečny má tvar x0 minus m krát x minus m děleno a na druhou plus y0 minus n krát y minus n děleno b na druhou rovná se 1. Rovnici tečny získáme ze středové rovnice, kde každou závorku rozepíšeme na součin a x v jedné závorce nahradíme bodem dotyku x0. Stejně tak y. Dosadíme bod dotyku t a máme 1 minus 1 krát x minus 1 děleno 1 plus 3 plus 2 krát y plus 2 děleno 25 rovná se 1. Upravíme na tvar 5 krát y plus 2 děleno 25 rovná se 1 a po další úpravě dostaneme rovnici tečny y rovná se 3. Je to přímka, která je rovnoběžná s osou x. Zdroje.